Pokoj vám, sestry, bratři, milí přátelé. Zdravím vás a zvu vás k dalšímu přemýšlení nad knihou Izajáš, kdy se podíváme na náš svět očima proroka. Dnes se zamyšlení jmenuje Kdy unavuji Boha a kdy tedy unavuji Hospodina. Na tuto otázku nám odpoví příběh, který je zapsán v Izajášovi v 7. kapitole. Je to situace, kdy Izrael je ohrožen svými nepřáteli a král Achas dostává tuto boží odpověď. Tak to praví panovní Hospodin. To se nenaplní a nestane, neboť hlavou Aramu je Damašek a hlavou Damašku Rezín. A během 65 let bude Efraim otřesen tak, že již nebude lidem. Hlavou Efraima je Samaří a hlavou Samaří syn Remeliášů. Nebudete-li věřit, jistě neobstojíte. Je to základní výzva pro krále a pro lid. Věř. Když budeš věřit a doufat Hospodina, obstojíš. Ten rozhovor pokračuje dál a pro naše téma je velmi důležitý. Hospodin dále mluvil k Achazovi. Vyžádej si od Hospodina svého Boha znamení. Žádej, ať to je hluboko dole nebo vysoko nahoře. Žádej si znamení. Žádej něco, čím pomůže Bůh víře. Žádej. Ne. Já, Achaz, bych chtěl znamení. Já, člověk, si chci něco vydupat. Ale pozvání k důvěře, pojď, popros, já tvou víru utvrdím. Achaz na to jedná tímto způsobem. Ale Achaz řekl, nebudu žádat a nebudu zkoušet Hospodina. Je to projev pokory a víry nebo projev nevěry? Jednám, když jsem pozván k důvěře, jako ten, kdo věří Pánu Bohu tím, že to pozvání zpochybním, nebo jako ten, kdo vykazuje větší víru. Achazovi už neodpovídá Hospodin. Odpovídá mu Izajáš a zvěstuje mu toto. Slyš nyní dome Davidu, čili králi Achaze, málo je vám unavovat lidi, že budete unavovat i mého Boha, proto vám panovník dá znamení sám. Hospodin dá znamení. Ale ta základní věta je ta zelená, nebo zeleně zdůrazněná. Málo je vám unavovat lidi, že budete unavovat i mého Boha. Prorok nepřináší slovo Hospodinovo, ale jako kdyby vstupuje do té výzvy na místo krále, na místo toho, kdo nedůvěřuje a nevěří. Ukazuje, že nedůvěra je to, co kazí vztah s Pánem Bohem. Nedůvěra a neposlušnost. Vždyť můžu žádat i tehdy, když si nejsem jist. A když jsem pozván důvěřovat. Jsem pozván hledat Hospodina s tím, že on mi odpoví. Zvlášť, když mi to slibuje. A prorok tu říká, jestliže nežiju život důvěry, neučím se důvěřovat, neskouším to s Bohem na každý den znovu. Zvlášť, když mě k tomu zve, vyžádej si od Hospodina Boha svého. Pokud to nedělám, tak jej unavuju. A já nás zvu, pojďme zkusit Pána Boha. Nebuďme jako Izrael. Nebuďme jako král Achaz, který si zůstává ve svém zoufalství. Pojďme hledat to znamení, které nám dá Pán Bůh sám. To znamení, o kterém se tu pak dál píše, je, že Pana počne a porodí syna. A ten syn bude vládnout. Jako křesťané můžeme v něm vidět Ježíše, nebo máme v něm vidět Ježíše. Jako toho, který nám ukazuje, jaký je k nám Bůh. Pojďme jej hledat a on nám dá vedení do našich dnů. Ať to bude sebesložitější. Pane Ježíši, ty jsi tím znamením, které nám dáno, abychom neunavovali se a neunavovali tebe a důvěřovali ti. Dej nám tě takto hledat a dej nám růst s vírou v tebe. Amen. Děkuju za pozornost. Ať se na vás Pán Bůh usmívá.